tady Milan, já vás vítám u dnešního videa a u dnešního vlogu. A my se právě chystáme do zoo v Praze, takže dnešní vlog bude prostě v rámci zoo Praha. Tak doufám, že se vám bude líbit. Já jsem si vzal takový vtipný trčko s banánama, takže se tam budu hodit mezi opičky, no. Co? No. Musíme využít toho, že mamka právě přijela i jakože na dovolenou, tak právě proto tam jdeme a my jsme tam nebyli asi 4 roky nebo 5 let, možná už je to díl. Tak jo, přihlásím se teda už asi rovnou ze zoo.
já vás zdravím, jdeme akorát ze zoologický, jdeme si ještě něco koupit, byli jsme tam asi 5 hodin? Co? Jsou 4. A byli jsme tam asi tak od 11, takže asi tak nějak 5 hodin jsme tam byli a bylo to moc hezký. Naštěstí teda nebylo úplně takový vedro, takže pro ty z vás, co ještě nebyli v pražské zoologické zahradě, tak určitě to doporučuju, běžte se tam podívat, ale ty víkendy jsou takový, že tam je mega lidí, no, takže jako. Měli jsme to zadarmo, jo, když Martin Milan dělá takovou reklamu. Právě neměli, ale bylo by to dobrý, kdyby jsme to měli zadarmo. Ne, ale tak zase tím vstupem samozřejmě přispějeme i na samotnou tu zoologickou, že, která se stále rozšiřuje a stále zlepšuje. No, mami, líbila se ti taky? Co? Řekni. Jo. No vidíš, máma nechce mluvit, protože ona furt, že má hrozný hlas. Přitom si myslím, že by to bylo velmi vtipný, kdyby začala natáčet. No nic, tak já budu končit. Doufám, že se vám tenhle ten vlog líbil, teda bylo to jenom takový záběry prostě ze zoo, no. Takže jo, tak mějte se krásně a zase někdy u nějakého dalšího videa. Čau.